Dobrý den, moje jméno je Jan Slenina a v tomto videu se podíváme na renderovací program Keyshot. Program Keyshot je samostatně spustitelný program, který můžeme spustit buď to jako samostatný program, do kterého nahrajeme nějaká data, budeme je renderovat, případně můžeme spouštět z různých programů pro 3D modelování, jako je třeba Rhinoceros, a například s Rhinem a s některými dalšími CADy má Keyshot obousměrné propojení, to znamená, že pokud pošleme z Rhina nějaká data do Keyshotu, nastavíme materiály, nastavíme osvětlení a provedeme nějakou změnu scény v Rhinu, tak můžeme scénu v Keyshotu aktualizovat a do Keyshotu se promítnou pouze změny provedené v Rhinu a zbytek scény, zbytek materiálu zůstane nedotčený beze změny. Keyshot existuje ve verzi pro PC i pro Macintosh a aktuální verze Keyshotu je verze 4. Hlavním důrazem programu Keyshot je snadná obsluha pro absolutní laiky, kteří nerozumí vizualizaci, a přitom je hlavní důraz kladen na to, aby ty výsledky, které tito uživatelé dostanou, byly perfektní, aby prostě ten člověk, který obsluhuje Keyshot, nemusel být odborník na vizualizaci, což většinou, pokud jste designéři, architekti nebo pracujete v marketingu a chcete jenom pěkné obrázky svých výrobků, tak většinou asi nejste odborníci na fotonové mapy a nastavení desítek a stovek složitých parametrů. A právě proto Keyshot vám dává do ruky nástroj, který umožňuje velice snadno a v reálném čase nastavovat veškeré aspekty scény, ať už jsou to materiály, osvětlení scény, vlastnosti kamery a další možnosti. Uživatelské rozhraní je velice jednoduché, obsahuje několik tlačítek ve spodní liště. Počet tlačítek se může lišit podle toho, jestli máte v Keyshotu nějaké přídavné moduly. První tlačítko je import. Můžete načítat do Keyshotu různé souborové formáty. Těchto formátů je velké množství. Pokud se podíváme na výpis těchto formátů, tak vidíme tady velké spousty různých nativních formátů z různých CADů a programů pro 3D modelování a různé obecné formáty 3DS-ko, iJazz, STEP, STL-ko a podobně, Parasolid. Takže dostat data do Keyshotu je poměrně snadná záležitost a je docela velká šance, že zrovna váš CAD bude v Keyshotu podporován. A mnoho programů, mezi jinými Rhinoceros, jsou podporovány přímo, kdy přímo z toho daného programu můžete spustit render v Keyshotu a scéna, kterou máte v programu otevřenou, se přenese do Keyshotu a začne se okamžitě renderovat. Další tlačítko knihovna otevírá panel knihoven, který máme na levé straně, a v tomto panelu máme veškeré zdroje, které jsou nutné pro práci s tou naší scénou. Máme tu materiály, barvy, máme tu prostředí, které osvětluje tu scénu. Pak jsou tu pozadí, statické obrázky, máme tu i knihovnu textur, můžeme si udělat vlastní knihovnu textur, aby byly všechny pěkně po ruce a nemuseli jsme někde na disku ty textury vyhledávat. A máme tu také knihovnu renderů, které jsme renderovali, které jsme dokončili, případně screenshotů obrazovky, které jsme vykonali v průběhu práce, když jsme tu scénu ladili a postupně jsme si ukládali různé screenshoty. Další ikonka projekt otevírá okno projekt, které se týká scény jako takové. Máme tu jednak zobrazení stromu té scény, kde můžeme jednotlivé objekty vypínat, zapínat, dávat jim různé vlastnosti, můžeme s nimi pohybovat, můžeme je transformovat a podobně. Pak tu máme okno materiálů, kde jsou zobrazeny jednak materiály, které současně v naší scéně jsou obsaženy, a také se zde zobrazí aktuální materiál, pokud na nějaký objekt poklepeme myší, tak se zde ukáže jeho materiál a vy můžete ten jeho aktuální přiřazený materiál v reálném čase upravovat. Záložka prostředí ukazuje aktuální HDR mapu, která osvětluje naši scénu a tvoří okolí té scény. V objektech se ta HDR mapa zrcadlí, pokud jsou lesklé, pokud mají reflektivitu, nějakou odrazivost, a můžeme zde měnit různé vlastnosti toho prostředí a můžeme zde měnit také chování těch objektů, to, jak ty objekty interagují s tou scénou, jestli se například zrcadlí objekty v tom prostředí, jestli objekty vrhají stíny do toho prostředí a podobně. Dále tu máme kameru, kde jsou různé vlastnosti kamery, ať už vlastnosti, co se týká různého pojezdu, otáčení, náklonu,
Tyto vlastnosti lze měnit dynamicky pomocí myši, pomocí klávesnice, ale také pomocí těchto tlačítek. Takže těmito tlačítky nebo posuvníky můžeme měnit různé vlastnosti té kamery. Pokud máme v RINu uložené nějaké pohledy, tak tyto pohledy se nám zobrazí ve formě kamer v KeyShotu. Takže pokud máte na ten objekt nadefinované nějaké pohledy v RINu, tak se vám ty kamery přinesou do KeyShotu. A nakonec tu máme nastavení, které se týká nastavení parametrů pro kvalitu renderu, pro kvalitu vizualizace. A jsou tu různé přesnosti, kolik odrazů se počítá ve skle, jaká je kvalita stínu, jaké je rozlišení obrázku a podobně. Další tlačítko je animace. Pokud máte animační modul, tak tímto tlačítkem můžete zobrazit časovou osu a v té časové ose můžete nastavovat různé děje, ať už to jsou různé pohyby těch objektů, klíčování těch objektů, různé rozpady sestav a tak dál. Můžete animovat jednotlivé objekty a vytvářet si animace svých objektů a nebo jejich součástí. Tlačítkem snímek uložíte aktuální snímek té obrazovky, tak jak ji máte momentálně vyrenderovanou, a ten snímek se vám uloží do záložky rendery, do té záložky, kde máte vyrenderované aktuální snímky, které si tímto tlačítkem vytváříte. Tlačítko render slouží k vytvoření statického renderu, k vytvoření obrázku v nějakém, dejme tomu, vyšším rozlišení, třeba protisk a podobně. Můžeme si definovat kvalitu, můžeme si definovat další parametry toho obrázku a můžeme také definovat průchody nebo vrstvy, jaké vrstvy se budou renderovat, což je užitečné pro kompozici toho obrázku, například ve Photoshopu, pokud bychom chtěli ten obrázek komponovat a dělat různé efekty pomocí těchto vrstev. No a nakonec je tady tlačítko KeyShot VR, které slouží pro nastavení virtuální reality. Virtuální realita je taková funkce, která umožní vyrenderovat ten model v KeyShotu do podoby animace, která je tvořena jednotlivými snímky, a tuto animaci pak můžete interaktivně ovládat například ve webovém prohlížeči, pokud máte třeba na stránkách nějakou knihovnu svých objektů nebo nějaké ukázky projektů, tak ten zákazník na té stránce může pomocí klasického webového prohlížeče si nechat načíst ten váš vyrenderovaný objekt. Už v průběhu načítání může s tím objektem manipulovat, může s ním otáčet. A je to docela rychlé podle počtu snímků, kolik máte, takže je to optimalizované pro zobrazení na internetu a můžete předpočítat, předrenderovat ty snímky v plné kvalitě a zákazník potom myší obsluhuje vlastně tu animaci, která mu tady běží v tom okně, aniž by se cokoliv jiného počítalo. Ty obrázky už jsou vyrenderované v plné kvalitě. Kolečkem může přibližovat, oddalovat a může myši otáčet. Jako by s tím objektem manipuloval například v pohledu RINA nebo nějakého 3D programu. Takže toto je modul pro virtuální realitu, což je prezentace toho objektu v plné kvalitě, v plném renderování. Může to být i dobrý nástroj například pro nějaké obchodníky, kteří cestují za zákazníkem a ukazují, jaké výrobky nabízíte, a mohou ukazovat tyto výrobky v plné kvalitě, v plném renderu. Mohou mít tyto animace na svém notebooku nebo na nějakém iPadu a můžou to na tomto zařízení prezentovat tomu zákazníkovi. Takže toto je ve stručnosti kompletní rozhraní programu KeyShot. V podstatě nic víc pro práci nepotřebujete. A teď se podíváme na jednotlivé komponenty tohoto rozhraní a ukážeme si, jak můžeme v reálném čase měnit materiály objektů, osvětlení scény a různé vlastnosti kamer a vlastnosti scény jako takové.